ze Šufrýka a dneska Šufrýko z Minecraftu s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme další simulátor, tentokrát TNT simulátor. A musím říct, že to zatím teda vypadá hrozně podobně, jak byl ten Destruction simulátor, jak už jsme jednou s Martinem taky natáčeli. Jde v podstatě o to, že máme tady na výběr potom nějaký TNTčka, ty si vezmem. A vlastně kdo zničí víc bloků tady v určitých zónách, jako tamhle, tady máme Candyland nějaký a tamhle potom nějaký ledovej land, nevím, jak to mám prostě popsat. Tak kdo tam zničí víc bloků, tak tím dostanete, no čím víc bloků zničíte, tím víc máte prostě peněz, chápeme se. Za peníze si kupujete potom lepší TNTčka, jako už možná můžete vidět tady, že tady máte stoneový, warpový, lightning, to bylo asi nějaký blesky, diamantový, rainbow a to je vlastně poslední, myslím, pokud se nemýlím, jo, to je poslední. V podstatě potom si kupujete samozřejmě pety, jo, chápeme se, taková tak normálka, že jo, a jo, asi tak nějak pusnu, vlastně jsem řekl asi všechno. Dívím. A potom za 1 milion tady je koruna. Jo, koruna za korona nebo koruna? Koruna. Koruna za milion, dobré. Jo, samozřejmě jako já bych za milion teda korunu nechtěl kupovat, dobré. A když budeme mít, hadeš tak... Zapádě. Jo, přesně tak. A máš minus 50. Víš o tom, Martine, že... Na tom začátku ty peníze nepůjdou tak rychle. Dobře, no... Máme tady samozřejmě na začátek pětistový vajíčko, to potom teda koupíme si nějaký, no a myslím si, že se o tom můžeme vrhnout. Je tady někde start? Jo, je tam jo. Start. Start button a samozřejmě lidi, pokud se vám bude vrejko líbit, určitě hoďte like. Získal jsi nějaký TNTčko? Ne. Jo, hele. No. My jsme dostali 100, aby jsme si koupili tohleto začátečnický TNTčko. Ale my máme oba dva 50! Můžeme to pukrout? Ne, sakra. Ne. Tak počkej, tak to musíme nějak udělat. Musíme to udělat tím stylem, že prostě třeba to zničíme jakože jenom jakože asi... Ručně. To nezničí... Počkej, tak si nějaký TNTčko gimnem? Jenže... Jako zní to jako takový, no... Jako problém je v tom, že my to TNTčko teď nemáme, jo? Takže jako jediný, co mě napadá, že si to TNTčko prostě že dáme. Buy now za stováka standard TNT, no takže maximálně fakt jako mi napadá, že standard TNT si prostě tady vezmem, jo. A nebo jsme to lidi rozbili, to jsme dementi, co? Dobře jsme to rozbili, dobrá práce. Ok lidi, našetli jsme to rychle či znova, protože takhle to evidentně asi fungovat nebude, takže jsme to načetli a už konečně tady teda máme normální TNTčko, díky bohu za to. No, přesně tak, kupujeme. Já jsem se právě trošku bál jenom toho, že kdybychom si ho givli, takže to nebude fungovat, protože to nebude přímo to standard TNT právě, co by mělo není být. Není to standardní TNTčko. Takže... Oh, počkej, ne! Ono to instantně se ničí, že to je para... Taky je to portlo. Já na to můžu sedět. Já taky teďko můžu na tom sedět, že jaký trošičku jako... Na prd. A ty věci vlastně musíš sbírat, mi to nenapadlo. Dement, takže já už taky večku můžu sebrat hezky a mám tuž. Ne. Dobrý. Martine, v pohodě. Jo, v pohodě. Akorát by to urvalo uši. No, mě taky, právě si říkám, co se sakra děje. Dobře, jinak v pohodě. Takže pomalu jistě musíme teda všechno ničit. Ne, slez toho. A tím, že prostě to budeme ničit a sbírat ty věci za to, tak jakoby za každý ten blok získáme prostě nějaký peníze, což je docela zajímavý. A nebylo to takhle i v tom Destruction Simulatoru? Teoreticky, počkej, můžeme zničit i... Ne! Tohleto, pódium? Já si myslím, že asi pódium, jo. Nemůžeme. Ne, pódium nemůžeme, ale... Tohle ale... Tohle asi jo, co? Jo, tohle to můžeme zničit. Paráda. Jo, a teď můžeme jednoduše pak dát reset. Jo. OK, no a už máme teda peníze nějaký, takže bychom teoreticky mohli si koupit něco novýho. Počkej, reset. Počkej, Martine, pozor. Jo, za chvilku se pryč, ano, můžeš. Nechci nic říkat, já jsem dal reset. Dobrý. Dobrý. Já jsem si právě myslel, že to udělalo nějaký... Ne, že myslel, on to fakt udělalo nějaký lak, jo.
tak jsem se docela jako divil, co teď jako dál bychom jako měli dělat, že jo, když by se to jako takhle dlo, že by to jako zase kleklo. Ale dobrý, hej, týká se, už mám tisícovku, takže možná si asi půjdeme kupovat nový pety, nebo první pety spíš teda. Prostě tak. Ne! A dobrý, že to nedává debeč. Jo? Takže vlastně můžeš v tom sedět a je to vlastně úplně jedno, viď? Přesně tak. No, tak to je dobrý. To je celkem jako parádička. Ale myslel jsem si teda, že teda vám to teda bude ubírat, dávat peněz teda míň, jo. Je to docela jako dobrý, docela výnosný, abych teda se přiznal. No a já si jdu koupit teda prvního peta, no. Nemá to rovnou, instantně. Tak, mám Guardiana. Guardiana? Guardian je Let's Run, což je trošičku jako zvláštní, to bych teda nečekal. Aha, mám dva Guardiany. Dva Guardiany, nice. Takže budu běhat dvojnásobně? Ne, nebudu. Tak a já teď jdu otevřít tři vejce. Okej. Okay. Co padne? Co? Magnet? Hej, cože? Ty zmetku. To bude mít Martin teďko daleko jednodušší, ty kráso. Já dám reset ještě. Ne, asi. Možná se teďko lagne, jo? Protože já jsem dal reset. Jo, v pohodě. Já jinak teď tady. Máš speed, prosím tě. Ano, mám speed. Mám speed, krásnýho Guardiana mám. Ano. On jako ne, že ne, mě to. A mám draka. Co je drak? Luck? To si děláš legraci. Ne. Jako vážně. No dobře, no tak Martin má teda hned rovnou instantně luck, takže Martin bude mít prostě na začátek prostě asi víc peněz, no. Já jdu kupovat taky další vaj. Co tam teďko? Martine, můžeš mi říct, proč mám třetího Guardiana? Nevím. Jinak s těma TNTčka moc jako tolik neblbni, jo? A jako nám to tady za chvíličku neklekne, jo? Jako. Hele, snažím se, aby to nekleklo. No a Martina by už to kleklo. Prej, snažím se, jasně. To si těch srandu, ne? Tohle to není možný. Dobrý pakety. Děkuji. Prej, já se snažím, no, jasně, no, v pohodě. Tak počkej, tak já se teď snažím navrátit zpátky. Ne, že ne, už mi zase píše, že Martin to zase znova leftnul, jo? Invalid multiplayer packet received. Ježišmarja. A dobře, no, takže Martin to takhle hezky tady dráčko. Rozbil se to, jej. Jo. Už jsme toho rozbili dneska po druhé, takže super. Jo, mám to rád. Mám to tady den, že já jsem to rozbil. Protože na jednom místě to neustále furt bouchá. Martina. Ale já jsem zpátky. On to furt bouchá. Ne, už to přestalo, dobrý. No, hele, já tě tady mám jako Alex. Takže... Jo, ještě nemám zpátky předměty. Předměty? Myslím, jako itemy. Furt se to načítá, myslíš? Jo, načítá se to furt. Ok, he, tak já si vezmu vajco. Ale. Už se cítím velmi šťasten. Vlastně nemám problém. Ano. Slyšíš to bouchání? Ano. To není moc dobrý. A mě se neodebírají předměty. Ok lidi, tak jsme to teda znova museli resetovat a už máme hlavně nějaký peníze a nemáme žádný pety oba dva, takže bychom teda konečně ty pety mohli nějaký teda si vzít. Mám momentálně teda... Martine, kdo má, že má magnet? Dobře. Hele, já si říkal, že teď to bude, že já budu dostávat ty speedky a on dostane ty dobrý. Já mám druhý jako speed a to třetí bude. Teď se zhravej, co dostane Martin. Jo, dostal z luck, že? Jo, luck. Jo. Tak pojď. Já dám reset už, jo? Jo, počkej, dej mi chvilku, já se ještě našetřím teda. Já už jsem si zapnul hezky. Magnet? No tak počkej, teď mi to budeš čorkovat. Já nevím, jak mu to jakože budu čorkovat i tobě, nebo ne?
Myslím, že budeš brát i mě, pokud budeš v určitém rádiusu. V určitém rádiusu jo, no, ale hej, myslím, že i minule říkal, že ten magnet vlastně nebudem používat, viď? Protože má to je taková jako fakt ochcávka, když jako prostě fakt jsteš kousek od někoho a k němu přijdeš, tak prostě fakt mu dobereš, no. Což ne, že ne, je docela dost takový jako naprt, no. Jako je, no. No dobrá, já už mám teda 1100 dalších zase, což je docela jako fajn. Tak, já mám 1500, takže já si zajdu tam koupit ne. Nějaký del... Já jsem se zase lek. Lidi, to, že nám to tady začne občas jako bouchat, tak mám takový dojem, že se to dá teda zahnat... Hele, magnet! Smetek. Dá se to zahnat tím, že tam jako hodíte TNTčko, co jsem tak jako asi na to plus minus přišel. A ono to vlastně tam, jak to vybouchne, tak to jakoby udělá reakci, že to jakoby se vypne jako do bouchání. Co máš dál? Děláš si, já jsem dostal všechny stejný, co ty. Jako, takže máme úplně všechno stejný? Magnet Speed Luck. Oh, v tomhle to, pořadí. To je zase jako, ne že ne, je to dobrý, jako aspoň to máme oba dva stejný, že jo. Je to právě. Fajn. Já se jdu za, rovnou kouknout, kolik jakoby, nebo co potřebujeme teda pro to, aby jsme mohli mít všechny bety z toho prvního. Jo, hele, tak v prvním jsou jenom takhle první tři bety, tak to je fajn. Jo, tak to je dobrý, takže už máme asi všechno v prvním. Jo, a já si jdu rovnou tím pádem koupit možná asi lepší TNTčko za 1000, což je teda... Za kolik je? Za 1000 právě. Za 1000, tak dobře, tak já se... To je stoneové. Tak, já se teďko vezmu hranolky. A jdu schválně rovnou teda vyzkoušet teda stoneový TNTčko, já už to teda zase resetnu, protože už tam zase nic není. To. A uvidíme teda, jaký boomy bude dělat tady tohoto stoneový TNTčko schválně. Zase se to laglo, koukám. A, už to tady máme, tak. Jo, ono se to lagne vždycky, když to načítá, no. No. O, tak to je docela dobrý boom teda. Hej, vol, ti stačí jedno TNTčko na to, aby zničil celou sochu skoro. Tak to je pěkný. To je jako hodně dobrý, teda ti povím. Že fakt jako stačí jenom jeden boom a máš to. To je dobré. Takže takhle asi vyděláme daleko jednodušejíc teda na těch 5000 pro novou zónu. No jako to bude jednoduchý jak svin teda. Právě. Už mám 2,5 tácu. Vlastně mohli bychom si kupovat i jako už teďko i pety, myslím, že ty jsou za 2000, ne? Pokud se nemýlim. Tak, teď si půjdu koupit to lepší TNTčko. Okej. Okay. Jo, ty máš ještě tamto. Já mám ještě standardní, no, já se teď hodím pozadu. Nevadí. Já ti aspoň seberu tyhle ty sochy. Boom. A je to. No dobrý. Tak dáme stejně asi reset. Jo, dej tam reset. Okej, okay. Boom, a já se rovnou teda jdu kouknout, za kolik je teda další vajíčko, je teda za 2000 je další vajíčko. Přemýšlím, jestli si mám kupovat to vajíčko, nebo rovnou mám jít prostě do té další zóny a ty vajíčka uděláme až příště, co ty na to? Hele, klidně běž do další zóny, já tady stejně musím ještě trošku pofarbit. No jako takhle, já jako do té zóny stejně nemůžu, ale... Že bychom stejně jako ty vajíčka kupovali asi až příště, spíš to vidím. Jasný no, to s tím souhlasím. No jaký jako asi jaký jednodušší to bude. Já mám 4 táci teďko. Tak. Tím doufám, že to nezačne tady flákat všechno možný. Dobrý. No, 4700. OK, hele, uděláme to jednodušší. Martin si do příště hezky nabere nějaký teda prachy. A... lidi, myslím, že tady dneska můžeme ukončit, myslím si, že dneska těch failů bylo dostatek, takže už není potřeba prostě tady dál jako dál failit. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte like a my se uvidíme příště u dalšího dílu z tohohle TNT simulátoru. Hej, co to je, vypni ten magnet. Jo, sorry, ne. Dobrý. Já se zapomněl, že mám vůbec play. Já úplně, co? To ne. Takže asi tak. Takže uvidíme se příště a zatím čus. Ahoj.